Tak, přátelé, mám tady napsáno od paní učitelek, že v tuto chvíli uvidíme a můžeme si samozřejmě vychutnat vánoční vystoupení v podání skutečně, pozor, neobyčejných umělců. Jsou jimi talentovaní žáci a žákyně základní školy v Chomutově na Zahradní. Pojďte jim zatleskat, jak jsou krásně nastoupení. Ano. Základní škola na Zahradní pod vedením svých učitelů dlouho trénovali, se cvičovali, aby vám dneska zpříjemnili to čekání na Ježíška v tomto krásném, nejkrásnějším vánočním období v roce. Dámy a pánové, čeká nás cirka 50-minutové pásmo písniček, kolet, různých písniček, třeba i z pohádek a filmů. Uvidíme a uslyšíme kapelu, sbory, sóla, dua a dokonce mě vyměnili za vlastního moderátora, takže, nebo moderátorky možná, jo, počkej, ty jsi chlapec, jasně, no. Ale já jsem zvyklý, jsi zvyklý, výborně. Aspoň si můžete říkat, taky šampon používat, že jo, tak. Máte o čem si povídat. No, dámy a pánové, nebudeme to zdržovat, ještě jenom pojďme zatleskat a přivítat základní škola v Chomutově na Zahradní, jsou vaši. Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítala za celý náš velký tým na dnešním tradičním předvánočním vystoupení. Letos jsme naše pásmo nazvali Vánoční kouzlo a věříme, že otevřete svá srdce a necháte se jim od nás tak trochu očarovat. Ale teď pozor. Řítí se k nám pořádný ohňostroj energie. Taneční skupina paní učitelky Pánkové a jejich nakažlivá radost z pohybu v rytmu hudby. Po nich pak přivítáme malé recitátory z 2. C. Potlesk! Já potřebuji letáče, prosím za záběrou. Dobrý.
Proto jsem šťastná, že ještě Jakuba Jana Ryby. Panenko s růžovým domečkem, přeju si letos pod stromečkem. Já nejakou hračku klučíčí, která se jenom tak nezničí. Za to, jak hodní jsme dodnes, Ježíšku, něco nám dones. Očička potom se rozzáří, slzičku štěstí máme na tváři. Cinky, cinky, zvonek zvoní, ve vaně se kapr honí, z ní si voní ovoce, už jsou tady Vánoce. A nyní se už na pódiu připravuje školní sbor, který nám svou první skladbou prozradí, jaká kouzla umí vlídná vánoční noc.
byli, aby se nám nespoždili. Štědrý večer, nejkrásnější dáreček, dal babičce dědeček. Celý večer pospolu si povídali o stolu. Máma dala do krabice upečené cukroví, schovala ho co nejvíce, kam nikomu nepoví. A tak s tátou hledáme, večer tajně mlsáme. Prosinec k nám přichází, vůbec nic mu neschází. Sněhu přines dost a dost, dárky dětem pro radost. Tak, a to byli další zástupci třídy 2. C se svými básničkami. A teď už máme na pódiu i školní kapelu, která se od loňska hezky rozrostla. Pojďme si poslechnout, jak jim to spolu krásně vánočně hraje. Po písni Marka Ztraceného a lidové koledě v podání kapely vystoupí duo ze třídy 5A s vánočním hitem, který, jak předpokládáme, budete mnozí znát. Nebojte se připojit, a to i ke společným skladbám kapely a sboru, které budou následovat.
Za okny padá
Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje na ty, co v zázrak uvěří, na ty, co zpívají. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, až přijde tma. Haleluja, haleluja. Stojím v prázdném kostele, hvězdy nade mnou. Z kříže zbyl jenom stín, ale přesto slyším. Haleluja, haleluja. Beránku náš na nebesích, stůj při nás, až přijde tma. Beránku náš na nebesích, neopouštěj nás, ať začnem se bát. Haleluja, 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 haleluja. A teď nastal čas zaspívat si společně, protože tady určitě vidím spoustu dětí ze školy a tyhle dvě písně, Veselé vánoční hody a z jedné strany Pojka, zazněly včera na společném zpívání, takže ji všichni umí. Takže vás chci všechny slyšet. Děkuji. Veselé vánoční hody, zpívejte dítky koledy, o tom, co se v smutku stalo, že se lidem narodilo děťátko. O tom, co se v smutku stalo, že se lidem narodilo děťátko.
Vy máte mě to? Úplně ideální, děkuju. Ty lidi, co vám tam chodí, jo? Jasně, přesně, no. Počkej pořádně a pošli mi to. Loni to bylo taky tak. No i tak. No, ale u nás v tomhle tom státě jsou tady nemůžeš sedět, tady je kamera. Ne, ani vy, prosím vás, ani vy, já potřebuji prostat stav záběru. Tak, potřebuji ho dát dolů. Matka Krista Panna.
Vánocům patří i pohádky. Jednu kratičkou, ale velmi průvadnou si pro vás připravili divadelní soubor žáků 2. C a 7. C. Druháčci přidají ještě něco ze svého tanečního umění a kousek poezie. Přivítejme je na pódiu. Dobrý, jo, hokej. Jsem všude v záběru. To bude horor, až tam já mrzu. To vás spadne sledovanost. Třeba budeš samý lajky. No, to jo. Já stromeček, zelený mám domeček, kdo si leze pod chvojí, ten se zimy nebojí. Však se budeš zimy bát, přestaneš se zimě smát. Do sněhu vás zabořím, hládej všechny umořím. V lese nejsou kamínka, zima trápí jelínka. Nejmilejší stromečku, schovej mě v tom domečku. Zalez si sem do postele, ať se zima venku mele. Já černý kos, umrz mi nos, nožky mi nasyply, že chodím bos. Nejmilejší stromečku, schovej mě v tom domečku. Zalez si sem do postele, ať se zima venku mele. Já veverka Olenka, studená mám kolínka. Nejmilejší stromečku, schovej mě v tom domečku. Zalez si sem do postele. Nikde tráva ani klásek, zebou nožky i ocásek. Nejmilejší stromečku, schovej mě v tom domečku. Zalez si sem do postele, ať se zima venku mele. Já medvěd chlupatý, zima mě štípe na baty. Nejmilejší stromečku, schovej mě v tom domečku. Zalez si sem do postele, ať se zima venku mele. Když se takhle schováváte, ze mě si nic neděláte. Nemusím všet tady být, jinak půjdu postrašit.
A nyní vám sbor zaspívá rolničky, ale pozor, s jiným a netradičním textem. A poté bude následovat ještě trháček s vánoční básničkou. Jdeme čůrat, nemusíme jít čůrat. Žádná sláva a průšvih jemné, ale co? Přijde čas Vánoc, Ježíšek vše promine. Napsal jsem mu dlouhé psaní, jako bych byl vzorný žák. Na mé dárky místo saní by musel mít nákladák. Když nešel štědrý večer a zvoneček zacinkal, řítil jsem se do pokoje, holý smrček v koutě stál. Místo bonbonů a ozdob splihle visel na stromku kus papíru s 3 slovy. Polepší se, holonku. No vida, ani jsme se nenadáli a společně jsme prospívali a protáčeli k závěru našeho programu. Doufáme, že naše vánoční kouzlo tam dolehlo a každý se domů odnesete aspoň kousek oné prchavé nálady, co voní po vanilkových rohlíčcích a smrkovém jehličí. Děkujeme, že jste si udělali v předvánoční zónu čas. Děkujeme za příjemnou atmosféru i za potlesk, kterým jste rozhodně nešetřili. Za nás všechny i za celou školu vám přeji šťastné a veselé Vánoce a radost i z těch zdánlivě neobyčejných maličkostí. Základní škola Zahradní se s vámi rozloučí písní Šťastné a veselé. Thank you.
Takhle, chtěli byste nějaký přídavek? Byla hloupá otázka, že jo, ještě takový úspěch mají. Přátelé, tak přídavek máte. Tady je, ale budete zpívat taky. Dámy a pánové, základní škola Komuto v Zahradí. Wow, podívejte se, ukláněčka, děkovačka, jako v Národním divadle. Takový velký úspěch. Dámy a pánové, ještě jednou je pojďte odměnit velkým potleskem, protože to bylo skvělý. Základní škola Komuto v Zahradí. Jinak, přátelé, děkujeme nejenom těm skvělým hercům, recitátorům, zpěvákům a zpěvačkám, ale také úžasné kapele, zatleskejte jim, děkujeme. Taky samozřejmě paní dirigentová tady byla, že mně se vždycky líbí, jak to jako prožíváte, jo? Tak to je správně. A vy samozřejmě skvělé publikum. Takže dámy a pánové, přejeme krásné Vánoce, ještě jednou Zahradní Chomutov. Díky moc! Kdybych se zeptal, jestli tam máme ještě přídavek pro standu, řekli byste určitě ano, ale my už na to asi nemáme moc času. Protože, přátelé, samozřejmě, my vás vůbec nikam nevyháníme. Budeme rádi, když tady ještě klidně i zůstanete. Dáte si něco dobrého.